Přátelé, krásný den já vám přeju. A dneska bude mít velikonoční takový výklad, jarní, dejme tomu. A ten vzkaz, který bude v tom rozpoložení, nechám kompletně na kartách, pak to nějak samozřejmě nazvu to téma. A tak nějak jako šalamounsky. Ale máte tady dneska tři krásný předměty. Takže si můžete vybrat takovouhle krásnou slepičku. Ruční práce. Takže balíček z rozpoložení bude číslo 1 slepička. Jo? A ke slepičce teď budu instinktivně vytahovat karty, které mě napadnou. Tam bych dala Gaia Tarot. Tak, tam bude něco jemného. Takže Gaia Tarot a slepička. Jo? Nemám připravíno, jenom předměty. Jo, Gaia Tarot zase, hele, já vám ukážu pár obrázků, kdo by si chtěl vybrat, jo, podle jako ilustrace. Takže takhle, to je spíš příroda, jo, on je velice jemný a spíš jako na tu přírodní tématiku, jo, tak tam je takovýhle ilustrace jsou, byste jako viděli, jak vypadá. Třeba vás to zaujme, jo, budete si chtít vzít právě kvůli tady tomu, jak vypadají ty karty, třeba z tenhle tarot, jo. Tady ještě kolibříčka s novinkou. S pážátkem vám ukážu. Tak, tohle je Gaia Tarot. Tak, slepička. Máme jasno se slepičkou. Jo, tady bude Gaia Tarot, takže rozpoložení, co vám tady chce říct Gaia Tarot a slepička. Druhý jsem připravila tady takhle na zavěšení vajíčko velikonoční, tak máme taky takový téma. Kdo se nekouká na Velikonoce, no tak ho tady máte takhle vajíčko. Tady budu chvilku přemýšlet, jaký tarot si vezmeme. Dáme si tady Ciro Marchetti tarot, mystické inspirace. Tak, taky ukážu pár karet, abyste viděli, někdo si chce třeba podle těch obrázků vybrat. Tohle zrovna je krásná karta, kolo štěstí, císařovnu. Jo, tak třeba vás zaujme tenhle ten tarot a tady půjde tohle rozpoložení. Šup, krásný milence vám tam dám. Tak, dobře. Takže to bychom měli. Takže tady vajíčko, ať velikonoční, nebo jak to kdo pojmete, třeba se nekoukáte na Velikonoce. Jo, tak. Takže tarot mystické inspirace. A koukněte, kdo se tady takhle objevil. Růžovoučkej, krásnej. Zajíček, jo? Takže zajocha růžovýho. Pro toho bychom mohli dát něco special. Já bych mu dala ten tarot andělský moudrosti, tady co mám. Ten bude mít tenhle tarot. Tarot andělské moudrosti. Tady se mi ještě něco připletlo. Máme na stranu. Takže tarot andělské moudrosti. Tak se těším, co tam pro vás bude. Tak. Vyberu zase pár karet. Krásná šestečka. Jo, takhle vypadá ilustrace. Třeba se vám budou líbit. Vždycky tady něco vyberu. Co by se vám mohlo líbit. Tohle by se mohlo líbit i v životě každému, že? Ale někdy je to taky neobtíž. Tady si dáme krásnou energii. Co ještě bych vám tady ukázala? Tady pracující jednotku. Třeba, nebo co by vás ještě mohlo zaujmout. Máme tady energii císaře. Dejme tomu. Jo, tak. Dejme tomu třeba tahle kartička si člověk řekne, jo, ale tak tohle se mi ilustračně líbí, tak tady do toho tarotu já to tady odsaď budu mít vzkaz. Takže máme jasno. Vyberte si. Takhle to tady bude vypadat. Přisuneme ještě jednička. Tak modelky tady. Dvojka. Tady bude mít krásnej. To je tak lehký, že se nám to stejně i bude kutálet furt pryč. Jo? Tady je takový krásný zajoch. A trojka. Tady růžovojčkej. Velikonoční. Ale kdo se nekouká na Velikonoce, tak prostě tenhle předmět. Jo? Růžovej, krásnej zajíček, králíček, ušatec. Tak vybírejte, jo? Jedničku, dvojku, trojku, těším se na vás a těším se, jaký bude rozpoložení.
Já vás vítám u toho prvního rozpoložení, u toho prvního krásného, jemného Gaia Tarotu. Ten má tak nádherný obrázky a i jakoby ty významy jsou vždycky takový, řekla bych, jemnější, tak asi jste si s tou slepičkou tady vybrali teď dobrý balíček, který tak něco jako říká o vás, taková jako jemná cesta. Hned první karta je úžasná a poslední karta je taky bezvadná. Jediný, co mě tady maličko tak nějak jako trápí, jsou dvě karty, které zrovna jsou pod sebou, ale to nevadí, ono se to jako tak nějak si myslím rozplyne. Tady vyrážíme, tady člověk chce něco zdolat, něco překonat, někam vyrazit. Možná, že se ve vašem životě co si rozhejbalo, ať jsou to myšlenky, ať jsou to procesy, ať je to něco ve vašem životě, ať je to práce, ať je to jako přemýšlení třeba o něčem, co by se mohlo vydařit, co byste mohli zkusit. Jo, ale mám tady hned zase zastavení. A jsou to spíš takové energie, které mi svým způsobem říkají, že jak kdybych zase jako nebyl, máme tu touhu někam vyrazit, něco zkusit, něco zažít, ale zároveň je tady taková jako vnitřní stopka. Nemusí to být ani tak jako stopka jako taková v životě, ale někdy člověk potřebuje prostě, aby věci v něm dozrály, aby situace dozrála a protože tady je karta měsíce, možná, že mohlo dojít i, ať jsou to úplňky, ať jsou to novoluní, ať je to cokoliv, tak my vlastně můžeme se cítit některýma energiema dost jako zastavený. Tak mně to přijde, jak kdyby nás zastavil. Třeba ten úplněk, nebo to jaro. Ono na té druhé kartičce je taková ta pětečka, jo, tady v tom Gaia Tarotu, tam jsou ty jarní květinky, ale ještě je tam pozůstatek té zimy. Jo, jak kdyby jsme ještě jakoby v sobě tak nějak jako přemýšleli, ještě si říkali, možná, že si nejsme úplně jistý, vevnitř se nám to nějak jako převaluje, možná, že je tady takový období pro vás, kdy v hlavě to máme, jo, zpracovává se to jako pěkně, ať je to cokoliv, ať je to nápad, podle mě tady, jako mně to přijde i jako docela pracovní, ale může tady být i cesta samozřejmě vztahová, kdy teda jako by jsme vždycky, jako, jak kdyby se nám chtělo vyrazit, jo, a najednou se to zase zastaví. Jo, je to taková ta situace, kdy možná, že i ta hlava převezme jako trošku ty otěži občas, a nebo situace nějaká, jo, vždycky jde to nahoru, dolů. Ale je tady ten rytíř holí a ten je hrozně důležitý, i to pážátko, bohužel mezi nima teda je ještě ta obrácená karta toho Esa. A ten rytíř holí je o té akci, jo? Je o tom, že zase chceme něco rozjet, že už opravdu je to v akci. A on je takový jako taková ošemetná karta, jo? Že bychom chtěli zažít nějaký jako dobrodružství a něco nového v tom životě, ať je to výlet, ať je to nápad, ať je to vstoupit jako do vztahu třeba, ať je to nějaká jako myšlenka, co třeba vykonat v tom životě novýho. No ale máme tady trošku jako to obrácen esono, jsme tady maličko ještě zaseklí, může tady být nějaký jako blok, emoční blok, možná v nás vůči někomu, nebo ten jako, bych řekla jako, jak kdyby se nám tady zase něco zavřelo. Jo, možná tady může fakt působit i nějaká únava, nebo člověk nemá úplně kapacitu na tohle, támhleto, nebo rozjet jakoby naplno tu akci. Ale ono je důležitý fakt jako tomhle balíčku nechat si čas. Ta sebeláska, ta 14, s tím motýlkem, to je nádherná karta. Člověk se má věnovat sám sobě. Musí svým způsobem, bych to řekla, překonat, kombinovat, jo,
Nemusíme všechno dělat najednou. Postupně se budou ty věci jako ladit sami. On ten vesmír nám pomůže vždycky jako doladit něco. Takže i když jako my jako lidi máme vždycky tu tendenci něco jako rychle rozjet, musí to být hned, my vždycky na všechno chvátáme, tak tady je spíš taková ta karta, kdyby si člověk, nebo ty karty říkají, jako možná se ještě jako nevěříš v něčem, cítit je tady trošku jako smutek a je tady cítit únava. Takže jestli po tom úplňku, nebo jestli koukáte jindy, tak po nějakým jako rozpoložení, který jste měli trošku těžší, cítíte únavu, tak jako je možný. Proč ne, je to normální. A vesmír říká neboj, máme tady toho mága, my to spolu zvládneme. Tady na konci balíčku je nádherná karta vůně duše, tady takový pole. A ta královna pentaklů. Ta královna ty pentakly, no tam člověk samozřejmě nemusí jít nějak rychle, a nemusí nikam spěchat, ono se to všechno jako poskládá. Každopádně v tomhle balíčku, jak kdyby prostě ten tarot Gaia vám říkal, hele, ty máš v rukou úplně všechno, můžeš cokoliv chceš. Jo, a je tady výrazná i komunikace, možná nějaký komunikační toky se tam ve vás zesílí. Můžeš si tu cestu nastavit životní, jakou potřebuješ, jo. Někdy je to karta, která i říká, že vlastně tady v tom Gaia tarotu, že člověk se učí jako z minulých věcí, které se nepovedly. Poučení, jo, to nám zůstává a my potom jdeme do té nové energie takový svěžejší. Každopádně vzkaz pro tenhle balíček je nádherný. Netlačit na sebe, dopřát si tu lásku, dopřát si tu sebelásku, a vnímat ty energie kolem nás, které můžou jako proplouvat úplně v klidu. Jo, takže taková ta krásná energie, kdy fakt nemusíme nikam chvátat, kdy prostě ty karty říkají klid, hele, ono se to nějak poskládá a možná, že v té hlavě si něco teprve urovnáváme, jak bychom to chtěli, co budeme řešit, co nebudeme řešit, koho neřešit, pak přijde taková nový jako impuls. Jo, ale zase ty karty říkají, hele, fakt jako nechvátej, nech to poskládat jakoby samo, jo, a tady jsou právě ty karty, kdy ten člověk fakt tu lásku si má dát, má se postavit na první místo, má si dopřát relax, dobrý jídlo, odpočinek a takový jako být s tou rodinou, jo a tak dále, takže doufám, že tu nemám nějaký workoholiky, protože my nahráváme teda v období volna, i když já to nechám jako nadčasový. A tak ty karty jako říkají, hele, prostě si to užij ten klid, rozjede se to zase nějakým způsobem, poskládá se to. A kdyby někdo měl tady takový jako chmurný myšlenky nad něčím, nad někým a tak dále, ono to srdíčko tady může maličko, jako být tady v tom ese poháru, v té obrácen kartě takový jako zaseklý, zastaven, no, že se člověk cítí takovej neúplnej, nenaplněnej. Jo, tak kdyby vás hnal nějaký pohon něčeho, co musíte nebo nemusíte, musíme to jako zvládnout a já nevím co všechno, nebo tenhle úkol udělat a tady do toho se vrhnout a tak dále. Tak chviličku s tím ještě jakoby setrvejte, chviličku si dejte pauzu, no. Vlastně, když tady tak nad tím ještě přemýšlím, ještě mě tady jako napadá jedna věc, jestli si tady někdo vlastně z vás neprožil takovou jako zvláštní situaci, kdy byla nějaká, dejme tomu jako příležitost, která se nenaplnila tak, jak se měla naplnit nebo mohla naplnit, protože my ještě nejsme jako dostatečně ukotvený v nějaký jako očistný nový energii. No, tak tady takhle jako přemýšlím, že ještě by tady mohla být tahle jako energie pro někoho, komu by to dávalo smysl. No. Ale ten mág je jasný, to je nový svět, nová orientace, nová hlava, člověk prostě se těší na nový zítřky, jak říkám, jestli se tady někdo trošku jako zamrzlej a jaro a já nevím, co všechno se mohlo stát ve vašem životě vyjma jara, já nevím, že je člověk někdy jako zaseklej, tak ono bude dobře, jo, někdy je to takový, ale to srdíčko mě tady trošku jako tak jako ne vadí, ale je to srdíčko je tady takový
No, jak kdyby člověk nenašel nebo má pocit, že nemůže najít to naplnění. Ať je to v čemkoliv, nebo jestli někdo prostě práce nemá tu můzu teď, nebo nějaký workoholik, který potřebuji do práce, potřebuji tam, je to všechno naplánované. Jo, najednou je to volno a sakra, vůbec nevím, co s tím volnem mám dělat, jo, tak furt potřebuji pracovat. Jo, tak ono těch cest tady může být víc, no. Tak já už to tady nechám. Hele, kdo chce jít se mnou dál, ten má ty nechrápej, pes. Tak máme tady, budeme mít ještě toho zajocha a budeme tady mít taky teď to vajíčko, takže kdo by chtěl dál se kouknout na to rozpoložení, zase bereme to tak nějak s nadhledem, každý si tam můžete najít ten svůj pocit, ale ke každému ten výklad přijde, jak přijít má, a něco mu to může sdělit, i když by to bylo pouze prostě pár slovama. Jinak není to osobní výklad, ještě jednou, buďte tak hodný, všechny veřejný výklady, který sledujete, ať jsem to já, ať je to někdo jiný, berte to opravdu s nadhledem, protože osobní výklady mají být precizně zpracované pro vaši osobu, jo? Tam my děláme numerologie a všechno ostatní, aby to krásně ty puclíky do sebe zapadly. Mějte se úžasně, já jdu na to další rozpoložení, těším se, co tam bude. A užívejte si radosti, užívejte si života a ať se vám daří. Kdyby někdo mě nějak potřeboval, v popisu videa všechny informace sejďte prstičkem kousek dolů. Tak, já už tady vidím balíček číslo 2. Vy taky krásné rozpoložení. Tady jste si vybrali to nádherné vajíčko. To, co tady vidím, je všechno vzhůru nohama. Celý svět vidím vzhůru nohama. Spočítáme si karty. 1, 2, 3, 4, 5, obrácený svět. 6, 7, 8 obrácených karet. No, tak to je něco jako hodně vzhůru nohama tady. Tak, to, co vidím, je už taková vnitřní, jako zvláštní, bych to řekla, nechuť. Já ty věci vidím jinak. A nemám takovej ten pocit, jako že už svým způsobem, bych to řekla, je něco, co už nemůže člověk jako unést, co prostě je pro nás zátěží, pociťujeme to a je to takovej ten moment, kdy si jako fakt jako, hele, to je člověk si fakt jako vnitřně, ta hvězda je krásná tady mimochodem, ochrana, díky bohu, si jako uvědomí ten člověk, že jako hele dost, tak takhle já to dělat nebudu, jo, tohle prostě tímhle způsobem už dělat nebudu, já nebudu dělat, že to třeba nevidím, já nebudu dělat, že to neslyším, jo, a vlastně něco vás tady vnitřně tlačí, možná uvnitř už člověk cítí, že já nebudu furt dělat, že tohleto mi dělá dobře. Já nebudu furt dělat, jo, že to, co mi předkládáš ty, je pravda, jenom abych se ti zalíbila a tak dále a tak dále. Já už to prostě chci jinak, já to vidím jinak. Krásná hvězdička, ale já jsem tady vlastně... No, hele, já zdravím vodnáře, to jasný, ale ta hvězda je krásná ochranná energie, karta, naděje, uzdravení. Může to být, hodně mě to jde do psychických stavů a do nějaký jako fyzický rozpoložení jako do zdravotky, jo, do zdravotních jakoby karet. Já jsem tady k tomu nechci nic přikládat, takže to nechám takhle bejt. Každý máte jakoby svůj život, pro někoho to bude zdraví, pro někoho jiného to bude práce, vztah a tak dále. Jo. Každý si v tom musíte najít vlastně to svý, protože osobní výklady opravdu musí být zpracovány přesně jakoby na vás. Takže vy hlavně potřebujete jakoby cítit tu pohodu, cítit uvnitř ten klid. Vy nechcete žádný tlaky. Vy chcete vědět, že to něco, ten někdo, ta situace nějaká, že se chcete jako cítit čistě. Jak kdybyste vymetli prostě pavučiny z hlavy, jak kdybyste v nějakým třeba vztahu, který máte dlouhodobě, tam něco jako trpíte v něčem, jako kdybyste už si řekli, tak to ne. Jo, ale...
Mně přijde, že tady to je taková ta karta mouchy sněste si mě, no, že jako mám chuť něco jako vlastně konat, no a taky jako nemám, moc mě to jako nebaví, nějaká šance tady je, já nevím, jako člověk se neví, jak se k tomu někdy má postavit, jo? To jsou takový ty unilý nálady a takovej ten stav nějaký a všechno se to tak nějak divně vleče, jo, a spíš se tady budeme teď orientovat na ty obrácené karty. Jedna, která tady vyloženě mi jako visí v té hlavě, je ten svět, který není docvaklej. A když je ten svět obrácený, tak vlastně vám tady něco říká, vlastně v tom životě přichází takovej, jako ten svět vždycky zakončuje, jo? Je to taková konečná karta té velké arkány a tam se má jako zakončit něco, jo? Jakoby cyklus životní nebo nějaký učení, já tomu vždycky říkám to učení jakoby té duše, takový jeden ten kousíček, jo? Jeden ten schod a potom jdeme zase nahoru. Jo, ale tady je to jako nedořešený něco, ať je to u vás vztahový, ať je to pracovní, ať je to nějaká situace. A vy přitom ale v té trojce hned vedle víte, že to vlastně nefunguje, jo, že tam něco vám nesedí, že v tom vztahu něco není dobrýho, nebo prostě může tady být spolupráce s někým, nebo navazování nějakých jako vztahů, nebo něco prostě úplně nefunguje tak, jak má. A ta obrácená sedmička taky, jo, to je prostě tam už člověk si říká, bo spíš ty karty vám říkají, hele, tady prostě už si nemáš jakoby co namlouvat, jo, tady svým způsobem máš vidět ty věci čistě. Jak kdybyste si nějakým způsobem, jo, někdy si člověk, hele, ta mysl, my si někdy si namlouváme, jak něco je dobrý, dáme to a já nevím co, ale ono to tak není. Jo, protože tady vlastně z toho výkladu cítí takovej pocit prázdnoty, my něco chceme nějak, ale přitom se cítíme jako, jo, taky jako na pytel, že ten člověk nemůže jako nic dělat, jo. A stejně víme, že přes tu trojku nemůžeme přijít, tady prostě něco nefunguje. Ať je to vztahový, ať je to fakt jako spolupráce s někým, mně to fakt přijde i pracovní, jo? Že tam člověk může pociťovat, že jako tohle mi nesedí, teď mě tam v té práci třeba tohle nefunguje s těma lidma, já se tam jako s nima necítím dobře, nebo začínám nějaký projekt, nebo něco jste rozjeli, že jo, a teď tam není žádná spolupráce, jo, s těma druhýma lidma, jo, a tak vy tohle je překonání něčeho, co my jsme si do něčeho obalili, že jako funguje, jo, ty růžový brýličky, ale najednou víme, že to nefunguje, ale ještě nemáme chuť nebo energii jako to nějak změnit. Jo, takže furt se vám tady omílají nějaký starý vzorce chování, jo, furt, no to znáte, někdy ta hlava tam přiskočí a zase řekne, pojď, uděláme to takhle. Jo, takže vlastně my potřebujeme, vy si z toho vemte nějakou jako oblast v tom životě, jo? Je to prostě žena, muž, práce, peníze, kde se nejvíc děje něco, co vy vlastně pod povrchem víte, že není v pořádku, ale nemáte chuť nebo nemáte energii to ještě udělat, jo. A možná, že se teď třeba někdo zase, hele, může to být jenom energie, že nemáme to nadšení, jo. Nemáme chuť začínat něco znova, proto radši to necháme v nějakým jako starým, dejme tomu, starým pohledu, jo, ale to rozhodnutí už tady klepe na ty vrátka, jo, takže jako je to takový iluzorní stavy, my se z toho dostáváme ven, jo, sundavají se takový ty masky a ty karty říkají, hele, buď si přiznáš pravdu, uděláš to nějak jinak, nebo to prostě chvilku nechat, vesmír tě stejně dotlačí, abys to udělal nebo udělala jinak, jo, tak mně to přijde taková spíš tady u tohohle balíčku jaká očistná energie, ta síla, to jsem ráda, že je zase v té klidné poloze a to je vaše vnitřní nastavení. Zdravím tady lvíčky, nemusí samozřejmě být, ale je to jedno. Není, ale taky, jo. Člověk nesmí na sebe tlačit, to je furt, jo. My si říkáme, Ježišmarja, on je ten ohnivej kůň v té jedničce a my všechno musíme zvládnout, musíme a nemusíte vůbec nic. Právě, že a tohle je chyba lávky, on ten ohnivý kůň v té jedničce dokáže být i velmi zrádná energie, protože když se něco rozjede, když se ještě rozjet nemá, no, tak potom přijde sakra únava a přijde sakra brzda. Jo, takže mně to přijde tady taková jako lekcička, neřešit nějaký věci jako silou, spíš se kouknout na něco, jako co jako v tom životě nefunguje a rozhodně nezavírat už před něčím oči. Jo, to mě přijde spíš hrozně očistný s tou hvězdou tady. Já už přestávám vlastně ty klapky, jo, já už přestávám
přestávám vlastně dělat, že to nevidím. Já vnitřně přestávám vlastně dělat, že to necítím, že to tam neexistuje, protože já vlastně přicházím na to, že to tam je, jo, a to může být cokoliv, nevím, to prostě v těch vašich životech, jo, já tam v tom jsem tady jenom nějaký jako ten, co tady předá nějakou informaci. Takže je to takový období třeba lehce jako odlehčený, jo. A jak říkám, nejlepší je tady ta 4, jo. A ještě ne, teď já nemám na to úplně náladu a nic mě to nebaví. Přitom tady je nějaká šance, jo, ale zase kolo štěstí, kolo osudu obrácen. Věci úplně nefungují, jak mají. Máme pocit, že jsme někde zaseklí, jo, nebo v hlavě jsme zaseklí a někdy máme pocit, no, ten osud se s náma jako hraje a tak dále. Jo, ale ono to chce totiž tady trošku vědomí jako úplně rozhodnutí a tady hodně prostě obrácených karet, takže oni než se dostanou zase, člověk dostane někdy do té jako normální pozice a některé karty jsem ráda, že jsou spíš obrácené, než aby se dostali do normální pozice. Jo, dejte si tady pozor, protože na tom konci opravdu je ten poustevníček a to je karta, kdy nemáme nikam vlastně chvátat. Jo, kdy vlastně člověk se dostává spíš do takového jako klidnějšího období, kdy si máme dát pauzu, to je taková jako hlubší energie, kdy si hledáme cestu, jo, s tou lucerničkou, že jo. Takže vlastně může se vám stát, že si budete hledat spíš takovou jako energii pro sebe, že nemusíte někde bejt a já nevím, mezi lidma a tak dále. Dost často se v poustevníkovi lidi vzdělávají, učí se, čtou knihy, relaxují, jo, a tak dále a tak dále. Takže možná i takovejhle čas přišel. Ale jinak se mi hrozně líbí to, že vlastně vy tenhle balíček přichází na to, nebo tohle rozpoložení, to vajíčko, to je jedno, přichází na to, že já vlastně dostávám na povrch věci, které jsem dřív dělala, že nevidím a neslyším. A to je strašně důležitý, jo. Někdy pár karet naznačí jenom tohle, jo. A to, že někdy si vlastně připadáme kolo štěstí ve vleku nějakých jako událostí, no tak někdy hol to tak je. Musíme počítat s tím, že je to můj osobní názor, ale nějakých 70-80% nemáme úplně v rukou, jo. To prostě jsou dané věci, co se sem přišla ta duše naučit a tak dále, proto jsme tady, že jo. A hodně toho můžeme změnit svým konáním. Neříkám, že ne, ale hodně věcí je naplánovaný. Ale jak vy k tomu jako dojdete, to už je vlastně na tom rozhodnutí. Jo, tak já ten balíček tady takhle nechám. Tamhle jdu na toho růžového zajocha za chvilku. Takže se na něj těším, vy se mějte krásně. Kdyby mě někdo potřeboval výkladově, informace, ceny, já nevím co všechno, něco mi napsat, klidně můžete v popisu videa, když scrollujete trošku dál, tak tam máte informace. Jinak taky vám strašně přeju krásné to jaro. Ať se díváte kdykoliv, třeba se kouknáte na podzim, kouknete a máme tady zrovna vajíčko. Když si řeknete, a proč vajíčko? No, to je to nadčasovka, tak kdy vás to má potkat, tak vás to prostě potká. No, takže jako moc pěkný balíček, jako buďme rádi, vlastně, jo, hlavně není tady něco ještě docvaklého, dokončeného, takže kdybychom někam chvátali, zase to neuspěchejme, ale rozhodně víme, co funguje a co nefunguje a my konečně to vidíme, jo, takže o tom to je, takže buďme zase za ty obrácené karty rádi. Já jdu na zajocha, kdo chce, může jít se mnou dál, jinak se mějte nádherně. Tak já vás vítám všechny u tarotu andělské moudrosti a u toho krásného zajocha. No, růžový zajoch to tady hezky vybral, opravdu. A hlavně, co se mi líbí, tady esíčka krásný. No, tam máme s takovou tu strachoidní 7, ale poustevník, velekněžka, krásný karty. Hele, já musím tady říct jednu věc, která na mě jako dejchla hned, jo. Protože mně tady trošku přijde, jak kdyby se k někomu, buď se k vám něco blíží, já se u toho úplně uculuju, ale jak kdyby se k vám něco blížilo, nějaký jako hezký, buď zážitek, prožitek, jak kdyby jsme se s někým třeba mohli novým setkat. Jo, možná, že jak kdyby se mi chtělo říct, že kdyby z nějakého jako přátelství tady vzniklo postupně něco, co má jakoby opravdu sílu překonat takovej ten, jo, že přátelé přece nemůžou být něco víc a tak dále. Jo, mně tady přijde i nějaká milostná korespondence, přijdou mi tady krásné energie, který, jak kdyby jsme měli strach je přijmout. Jak kdyby jsme měli
Můžou to být klidně staronoví, neříkám, jo. A není to zase osobní výklad, zase berte to tak, že všechno jsou to veřejný výklady a že prostě, když se fakt dělají osobní, tak je to z numerologií, je to ze vším všudy a jo, tak berte to tak nějak jako v hlavě si to zpracujte, jak potřebujete na jakou otázku. Jo, ale tady je zapálenost, hravost, jo. Dokonce mě tady přijdou takový krásný, jemný, nový, jakoby mladiství energie, jo. Nevím, jestli někdo z vás, tady mě ještě napadlo práce s dětmi, jo, jak kdyby někdo se soustředil na nějakou nový progres, třeba kdyby někdo pracoval s dětmi, nějaký nový nápady a tak dále, jo, může být. Ale mě tady na první dobrou hned napadly vztahy takový jako jemný, na začátku, křehký, takový jako já bych to zkusila, ale ještě přemýšlím. Já zase nechci, aby to dopadlo jako minule, jo, ať je to práce, ať je to vztah, ať je to cokoliv, ale mě to hodně jde do toho vztahu, jo, je to takovou, najednou já se cítím dobře, jo, najednou nechcete si tady někdo, třeba kdo jste úplně sám, nevím, nechcete se otevřít něčemu novému, jít třeba na rande, zkusit něco nového, jo, tady cítím takový jako takovej zvláštní moment, jo, kdy je člověk svým způsobem připravený na něco, jo, takový něžný, taková hezká jako příležitost. Mimochodem těch zpráv tady může být jakoby víc, jo, můžou tady být nějaký korespondence, můžou tady být kreativní nápady třeba pro někoho z vás, jo, to taky můžou být. Říkám, ty nápady pracovní mě tady hodně napadají, ať s dětma, nebo v nějaký oblasti, čím se člověk fakt jako zabývá, jo, baví ho to. Tohle je balíček, mě to hrozně baví, je to nový, já to chci zkusit, ale bojím se možná, že to jako nedopadne. Jo, a teď si to musíte trošku jakoby dát do těch svých jako energií, co vy máte v tom životě. Ale ta velekněžka říká, že vlastně jak kdyby ta intuice, kdyby jsme něco cítili pod povrchem, jo? My to víme, že to k nám patří, že jo? Jo, my to cítíme, ta intuice vám pracuje třeba jako víc na 200% a vy máte důvěřovat tomu svýmu posunu, jo? A hele, je tady hodně knih, proto mě taky jako napadlo, jestli tady někdo nechce si otevřít nějaký něco, jo? Nebo nevím, otevíráme se nějakému novému třeba projektu, jo, učili jsme se na to, ať je to studium, ať je to práce, ať je to cokoliv, jo, a hrozně nás to baví, jo, a tak mi tak jako přijde, že tady těch poloh je hrozně jako je víc, ne hrozně, ale jako víc tady na mě dejchá těch poloh, jo, proto říkám osobní výklady, tam si dáme otázku, víme, jak téma to je, že jo. Jo, tady je to maličko jinak, ale mně přijde prostě já se budu zabývat a zdokonalovat v tom, co mě přináší radost. Co možná, že vám nějaká velekněžka taky poradila, jo? No, neříkám, že ne. Ale já se věnuju tomu, co cítím, co je pro mě fajn, co je dobrý, jo? A velekněžka taky někdy říká, aby jsme jako nechvátali, jo? Aby jsme chviličku nechali jako některý jako energie uzrát. Ale vy už můžete plánovat, jo? Tady je pro vás opravdu připravený něco v plánech. A vy si můžete dovolit opravdu do toho jít. Jestli tady někdo váhal s něčím, jo? Nebo se připravoval, něco se vám tam převalovalo v hlavě, určitě, jo? Karty tady naznačují, že jo, ale pozor na tu vaši hlavičku, tady v té 7, jo? Že tam opravdu můžou být energie někoho, kdo trošku, jak kdyby vás chtěl jako přiskřípnout, nebo vy můžete mít pocit, že vám něco jako bere nějakou jakoby svobodu, energii, jo, můžou se tady provalit ještě nějaký i, ne provalit, ale člověk zjistí nějaký jako věci, které třeba můžou být jako maličko jako nepříjemný a tak dále, jo, a tak to souvisí jako se všem, ať je to studium, práce, vztahy, vždycky je tam něco, nějaký zádrhel, který někdy musíme prostě jako vyřešit, jo, takže kdyby ještě nějaký polínko, přes který jste museli přejít do toho novýho něčeho, tam bylo, no tak holt s tím jako počítejte, že ho musíte jako překročit a vyrovnat se s tím, jo. Ať je tady to nový život, ať jsou to vztahy, ať je to cokoliv, to je krásný, nový, je taková krásná, příjemná, fajn, hrozně energie. Možná, že i někdo z vás si tady může klidně, jo, jestli s někým si dopisujete, píšete, jo, takový nadšení z toho cítím, ale vy se trošku jako vždycky stáhnete do sebe a přemýšlíte. A bude to tak, jako minule, nebo nebude, jo, mám do toho jít úplně, jo, jako energii, jako mám do toho jít, nebo ne, jo, protože jste možná, že někdo z vás
blíží se mu něco lehčího do toho života, než jako bylo, ale protože my jsme jako zvyklí v tom žít, jo, takže když je člověk hodně přetížený, tak teď vlastně karty říkají, a ty to můžeš udělat a mít jako lehčí, víš o tom? Můžeš se zbavit z té závislosti toho přetížení, už to můžeme dělat jinak spolu, už to může být jako lehčí formou, jo, ať je to vztah, ať je to cokoliv. Nebo možná jste byli zvyklí o sobě, o něčem pochybovat, nebo jste byli zvyklí, že všechno leží na vás. Ale teď ne, teď vstupujeme do takového lehčího období, jo, tak mně to přijde pěkný. Takže i kdybyste do něčeho šli, tak pozor, nemějte žádný, hlavně neříkejte, z toho zase nic nebude, nebo tady nic nevydělám. Jakmile tam dáváte do čehokoliv tyhle ty pitomý prostě věty, tak přesně to si zase přitahujete. Takže ať jste zvyklí na cokoliv bylo, ať přemýšlíte nad čímkoliv, ať vstupujete do nové éry v jakýkoliv oblasti. Vždycky říkejte, já budu mít peníze, bude se mi dařit dobře, já se z té nemoci dostanu. Vždycky v tom pozitivu. Nikdy tam právě nedávejte to, na co jste jako zvyklí, že tak to bylo, protože zase znova se to povotočí stejným způsobem. Jo? To je přesně ten příspěvek, dneska jsem to dávala jako na skupinu, kdy tam prostě vlastně od toho vesmíru dostáváte furt to samý jakoby dokola. A vy už si objednáváte něco jiného. Jo, dejme tomu jídlo, že objednáváte si jiný jídlo, jako jiný prožitky, tak to myslím, jo, obrazně to je. Ale ten vesmír vám dá zase to starý. A víte, proč vám dá to starý? No, protože on čeká, jak se postavíte k tomu, jo. Jestli to odhrnete z toho stolu a řeknete, ne, já chci to jiný, jo, a nebo si pokorně přijmete zase tu starou energii. Jo, takže o tom to vlastně je. Takže ty pážátka, nebo to pážátko tady a tak dále, fáze, no, ten konec je takový jako, ale ono to přejde. Jo, nesmíme mít ty negativní myšlenky, nebudeme si promítat staré věci, nebudeme si říkat, to zase nevyjde, tohle nezvládnu, na tohle nemám, protože jsme byli zvyklí, že to nějak jako nefungovalo minule, ale ten vesmír chce, abyste právě přešli do těch novějších energií. Tak, jsou tady krásné karty, které se týkají třeba pro někoho opravdu nějakého nového studia, pracovní práce, nějakou příležitost, jo, opravdu zprávy v nepřeberném množství, možná, že tohle je balíček, který opravdu hodně energie je tady na mě a hodně se to na vás valí, ale tak jako pozitivně a v lehkosti, není to nic prostě jako, že byste to nezvládli, jo, spíš mě tam jde, že člověk si tam jako sám sebe zraňuje ještě dřív, než vůbec něco začalo, jo, to je jako kdybyste byli zvyklí, že ve vztazích vám to doteďka nefungovalo, pak přijde něco nového, krásného a vy si zase v hlavě budete přemítat. Ježiš, to zase dopadne, to zase bude jako minule a blá, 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 nebo se vám to honí hlavou, jo, ale to tady ten balíček nechce. Jo, takže vlastně moc krásná energie, jo, mně přijde propojení, tady soulad s někým a kdyby jsme, může to být klidně spolupráce, jo, ale konečně, kdyby jsme potkali, že jsme s někým na stejné vlně, že to jako do sebe zapadá, jo, ať je to cokoliv, ať třeba se propojíte s někým v pracovním projektu, jo, nebo někoho potkáte, nebo se seznámíte s někým a tam to funguje, jo, a my tam furt se nám tam valí ty věci z toho minula. Ne, to zase jo, a zase ta hlava, že jo, ty meče a ta hlava, já nevím co všechno. Jo? Takže krásný balíček. Potenciál opravdu velký. Něčeho stabilního, jako reálního hlavně, jako dosáhnout. No ale pozor prostě na ty svoje hlavy, na ty myšlenky a ten stín tady prostě je, no. A těch obrácených karet tady není, jako třeba měl ten druhý balíček, ale oni ty obrácené některý jsou jako taky dobrý, jo. Někdy jako je bereme, někdy ne, někdy je tady nechám, jak to jako pociťuju, jo, jako mi to jde, ale většinou jsou docela jakoby podstatný. No, možná, že ještě tady někoho napadne úplně nějaká jako nová oblast, jo, že byste něco nového studovali, přečetli se, orientovali se pracovně na něco nového, jo, taky. Hlavně nezapomeňte žádný negativa. No, to mě zase zklame. No, tohle se mi nepovede, jo, a tak dále. Žádný negativa, jo, o tom to tady hlavně je. No, já to tady nechám. A příjemný nový setkání, seznámení, možná s novými lidmi, mladými, práce s mladými kolektivem, jo, tak hodně mladistvých energie tady pro mě. Jo, cítím se hrozně jakoby svěže. No a nebo taky, jak říkám, jo, jestli se člověk začne věnovat nějakému novému typu, já nevím, studia, škola, práce a tak dále, tak jsou tam noví lidi, že jo, člověk, jo, tam bude taková ta oťukávačka a tak dále, každý si ze začátku musí určit ty své hranice a tak dále, jo. Ale třeba v tom
v té vztahové linii, kdyby šla na vztahy tady, tak přichází konečně období, kdy se ukončí jakoby takový ty výzvy, kterým jste čelili, jo, a přichází období jako lepší, jemnější, jo, nemáme chvátat, skákat rychle do toho a tak dále, můžeme komunikovat, cestovat, já nevím co všechno, ale nesmíme tam házet ty zase starý vzorce, jo, kdybyste měli něco staronovýho, co tady jako začínáte třeba s partnerem, nebo já nevím, cokoliv prostě s partnerkou, neházejte si tam ty negativa, to je vždycky strašně nebezpečný, ale musím říct, že hodně lidí to má, jo, že normálně v tom životě takhle, když prostě, ať je to rodina, nebo to vždycky říkám, neříkej to, jak mi to tam řekneš, tak to zase dostaneš. Jo, tak opatrně na to. No jinak hezký tady, krásný, fajn energie. Za jochy jeden ušatej. No, tak hele, já budu pomaličku končit, chtěla jsem se věnovat každému takhle rozpoložení těch 10 minut, vy se mějte nádherně. Kdyby mě někdo nějak potřeboval, dejte vědět v popisu videa, všechny infa, no a ať se vám daří, no, to prostě, ať se vám daří, ať jste šťastný a ať to tady dobře začíná.